Ale lidi, dneska si budeme povídat o Sleedens vlastně. Když chceš tancovat Sleedens, některý lidi se to učí a některý lidi jsou ZR. ZR je zrozen rytmem. To znamená, že někdo se narodí a už tancování má v krvi, někdo se narodí a učí se to. Já jsem tak tancoval už od 6 let, to bylo rok od 3, no, ale docela i bych řekl, že když v obchodě narazím na nějakou písničku, která je dobrá, tak si jen tak prostě tancuju si, nevím, už mě to přitahuje, prostě. Je to bomba. Tak, čas dva. Takzvaný ty otočky a tak, no. Jak se říká, ruce, robot. Tak všechno o technice. Naučit. Ty se to učí, ty se jsou ZR s různým rytmem. Ty už to v krvi mají, takže to umí prostě. Ten byl to zvládá v klidu, borec prostě. Takže u tohle vlogu se loučím a u dalšího vlogu, když si nás vám